Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde si probereme nové písmeno. Jaké písmeno to je? To objevíme v Poznáváme abecedu. Tento typ cvičení znáte, takže prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě budeme dál pokračovat. Výborně, takže vy už víte, jak se nazývá nové písmeno. Nyní je řada na mě. Červená pastelka, políčka s prázdným kruhem. Takže mně se to tady může plést ještě s tím plným kruhem. No, tady je kruh a od toho kruhu jsou takové čáry. Jo, už vím, co to je. Balón! Tak slovo balón začíná na B, takže by se mi mělo objevit to písmeno, které objevujeme a ono to tak opravdu, ještě ten balónový koš, ano, je to B. Takže balón B. Můžu říct nyní, jak se jmenuje tato stránka, takže jsme na straně nadepsané B1. Tak a půjdeme na další cvičení, další obrázky, nebo spíš slova, která začínají na B. Mm -hmm. Je to žluté. A to byla rychlost, tak já to odkryju. Banán. Dobře, další slovo na B je banán. Další. Hm. Mhm. Takovou nožičku. Jasný, teď už jste to poznali, takže to odkryj. A jsou to brýle. Další obrázek. No, tak kluci, holky, všichni jste to poznali velice rychle brusle, banán, brýle, brusle. Další slova, která začínají na B, které si můžete postavit z stavebnice Roto abeceda. Potřebujete tyhle dílky a takhle to sestavíte. Pokud nemáte stavebnici Roto abeceda, určitě to zvládnete z jiné stavebnice, co jsme si dnes představili. Představili jsme si nové písmeno, písmeno B.